kapitola 7, prázdný trojuhelník, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat dlouhé příklady, kde máme odčítání a sčítání a Matýsek nám radí, abychom počítali, jako jsme počítali autobus. Jdeme na to. Šest cestujících jelo v autobuse. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na první zastávce 4, bez 4. Čtyř. 4 cestující vystoupili. 1, 2, 3, 4 a už jsou venku. Autobus zavírá dveře, rozjíždí se a kolik pak jich je tam nyní? 6 bez 4 rovná se 2. Dva cestující pokračují. Zastavujeme na další zastávce. Plus 2. Takže dva cestující přistoupili. Autobus zavírá dveře. Kolik je jich tady nyní? 2 plus 2 rovná se 4. Zem to dopíšeme číslem. Takže celý příklad 6 bez 4 rovná se 2 a 2 rovná se 4. Zkusíme si ještě jeden příklad se znázorněním. 7 bez 5 plus 2 rovná se, takže 7. 1, 3, 4, 5, 6, 7, minus 5, bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti. Zavřeme dveře, sen bez pěti rovná se dvě. Já si to tady můžu napsat jako mezivýsledek. A na další zastávce a dvě, dvě a dvě. A to už jsme tady měli. Zavřeme dveře, zrovna napíšeme výsledek 2 a dvě rovná se čtyři. Čili celý příklad 7 bez 5 rovná se 2, a 2 rovná se 4. Ale možná, že se nám to znázornění tady trochu plete, tak to uděláme z paměti. 3 plus 4 rovná se 7, minus 5 rovná se 2. Tak a pokud mi to jde takhle rychle, jak žádné znázornění nepotřebuji, a napíši tam zrovna výsledek, dejte se do práce.